Dobrý den, vítám vás u tématu duchovní svět a kultura vrcholného středověku. Předně si musíme uvědomit, v co lidé ve středověku věřili. Bylo to křesťanské náboženství, které lidem zprostředkovávalo duchovenstvo, klérus, který byl organizován v církvi. Církev patřila k nejmocnějším silám ve středověku, byla nositelem vzdělanosti a provázela člověka od narození až do smrti. Pouze skrze ní a v ní mohl člověk dosáhnout spásy. Abychom si uvědomili, v jaké myšlenky křesťané ve středověku věřili, měli bychom si připomenout učivo předchozího ročníku, kdy jste si říkali o krédu, čili vyznání víry. Každý křesťan věří v jediného Boha, který má tři osoby, Otce, Syna a Ducha Svatého. Syn Boží Ježíš Kristus prožil život jako člověk, byl ukřižován, tato jeho smrt na kříži je vnímána jako oběť vykupitelská, kdy svým utrpením vykupuje hříchy člověka, stal z mrtvých třetího dne, vstoupil do nebe a křesťané očekávají, že se taky Ježíš Kristus jednoho dne vrátí jako soudce v takzvaném posledním soudu, a ve kterém bude rozhodnuto, jestli lidé přijdou do nebe nebo do pekla. Mimo jiné se tam vyznává taky křest na odpuštění hříchu a křesťané věří, že mají nesmrtelnou věčnou duši a dojde jednoho dne ke vzkříšení mrtvých. Každý věřící by se měl obávat v podstatě pekelných muk, zatracení, tady snažit se žít svůj život mravně podle určitých cností, o kterých ještě bude za chvilku řeč. Jinak propojení do českého jazyka, taky je to svým způsobem opakování, ale proč to nepřipomenout? Bible jako základní text v podstatě je složen ze 66 knih, dělí se obecně na starý a nový zákon. Ve starém zákoně nejpodstatnější je Tóra, pět knih Mojžíšových, v novém zákoně je to nejpodstatnější v podstatě Evangelia Marka, Matouše, Lukáše a Jana. Běžný život křesťana se řídil během liturgického roku. Liturgie jsou obřady náboženské prováděné církví v kostelích. Začíná liturgický rok, jak vidíte na tomto obrázku, adventem a pokračuje přes Vánoce a ty všechny další svátky, nejvýznamnější svátek, například Velikonoce, a zase k tomu adventu. Pro zájemce mohu doporučit text přiložený k této videoprezentaci, tam je více detailů o liturgickém roku. Každý křesťan dostával od církve svátosti, co jsou svým způsobem podle dogmatiky viditelné projevy neviditelné milosti Boží, takové ty nejznámější svátosti, to je křest, dítě bylo po narození pokřtěno, bylo přijato mezi křesťany a mělo podíl na spasitelském díle Ježíše Krista. Další známá svátost je Eucharistie, poslední večeře Páně, se v ní připomíná, křesťané při mši přijímají víno a chleba jako symboly krve a těla Krista. Další taková známá svátost je svátost třeba smíření, kde věřící by měl se vyspovídat v pokoře ze svých hříchů a s touhou se napravit. Jinak, co se týče nějakého ideálu, tak křesťané by měli pěstovat cnosti, víru, lásku, naději, pokoru, přejícnost, střídmost, činorodost a mnohé další a naopak se varovat hříchů, jako je pýcha, smilstvo, závist, obžerství, lakota, lenost a hněv.
Dále je pro středověk typický kult svatých. Svatí byli buď mučedníci, kteří zemřeli pro víru, nebo zbožní lidé zapálení pro víru, kteří konali během svého života zázraky. Dohromady v církvi je asi 6 tisíc blahoslavených a svatých. Mnozí z nich byli ve středověku oblíbenější než jiní, například svatá Barbora, svatý Florian, svatý Roch. Byly jim zasvěcovány samozřejmě různé kaple, sochy a tak dále. Každý svatý má svůj určitý atribut, přívlastek, takže podle něj lze potom ho poznat. Třeba takový symbol, tady jsem vybral panu Marii, jejíž ikonografický znak, jeden z mnoha, je 12 zlatých hvězd v kruhu, které má kolem hlavy. Asi vám to něco připomíná. Opravdu symbol dnešní Evropské unie vychází z této mariánské ikonografie. Více zase si můžete zájemci dohledat, kdy a proč byl tento symbol přijat nejprve v Radě Evropy a pak posléze v Evropské unii. Další zajímavostí byly relikvie, čili ostatky svatých, které byly vlastně uctívány, uchovávány v krásně zdobených schránách, ve chrámech, v kostelích. Vybírám tady třeba relikviář svatého Maura, ale těch uměleckých památek jsou tisíce, desetitisíce. Tady nás to přivádí k tématu kostelů, chrámů, čili ve vrcholném středověku dominuje styl známý jako gotika, který se vyvinul v severovýchodní Francii na konci 12. století. Dominoval velmi dlouho. Asi nejtypičtější stavbou je středověká katedrála, což vlastně znamená sídlo biskupa, a já bych tady si dovolil zase něco málo z těch katedrál ukázat, něco o nich říct. V podstatě katedrála, zkusím to komparovat s románským stylem, roste významně do výšky, mnohé dosahují až několika desítek metrů, třeba 80, 100 metrů, díky důmyslné konstrukci opěrného systému křížové klenby, mohutných pilířů a sloupových podpěr dochází k odhmotnění vnitřního prostoru stavby. Promiňte. Síla zdiva je taky o dost menší ve srovnání s románským stylem. Katedrály působí odlehčeným dojmem, naprostá většina z nich nemá žádnou omítku. Vytvoření sakrálního prostoru s velkými okny bylo umožněno použitím lomeného oblouku a křížové žebrové klenby, což umožnilo vlastně převedení roztlaku klenem do vertikál. Tady na obrázku můžete vlastně vidět takové ty nejdůležitější segmenty katedrály. Co se týče architektury dále, tak by se dalo mluvit o tom, že katedrála je kostel typu baziliky s presbytářem ukončeným ochozem a věncem kaplí s maximálně odlehčenou obvodovou stěnou. To vyžaduje právě ten vnější opěrný systém, o kterém již byla řeč. Zaklenutý je prostor křížovými žebrovými klenbami a se západním dvojvěžovým průčelím. Katedrály byly staveny mnohdy desítky, v některých případech dokonce stovky let. A no, já tady na těchto obrázcích ukazuji takové ty nejslavnější katedrály evropské. Samozřejmě tady ještě příklad třeba krásně zdobených deskových oltářů z období gotiky. Tak pro takovou animaci a pro představu je jistě vhodné
si pustit video, které nám ukazuje stavbu katedrály v Amiens, což tedy za chvilku uvidíte. Užijte si taky krásnou duchovní hudbu, známý gregoriánský chorál. A ještě na závěr několik otázek ke zopakování. Stopněte si na chvilku video a zkuste prověřit, co jste si z dnešní lekce zapamatovali. Na následujícím slajdu potom naleznete správné odpovědi. Děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní lekce líbila.